Tak, dobrý den, já vás vítám u 4. videa seriálu, ve kterém vytváříme hru v engineu Unity s autíčkama. A dneska máme jeden jediný úkol, a to je to vytvořit skript, pomocí kterého budeme náhodně generovat autíčka, aby se ty autíčka zobrazovaly v náhodných místech a různě od sebe. Tak. První, co uděláme, je, že tady tenhle skript nemůžeme jen tak přiřadit k něčemu. Když bychom ho přiřadili k nějakému autíčku, tak to autíčko by se potom zničilo a my bychom byli v pytli, ten skript by prostě už nefungoval. Takže my musíme vytvořit nový objekt, prázdný objekt, který nazveme respawn object třeba. No, a do něj vytvoříme skript create C# script a budeme to nazveme ho enemy spawner. Tak a přidáme ho. Tady se nám už otevře. Enemy. Aha, se nám neotevřel. No, to nevadí. Tak, přidáme ho sem do tohohle objektu. Enemy spawner. Tak a otevřeme ho. Tak, máme ho tady. Tak, start nebudeme potřebovat a nejdřív vytvoříme několik proměnných, které budou plnit různé funkce. První je, že my potřebujeme, na to, aby jsme vytvořili ty autíčka, potřebujeme jejich ty prefabrikáty, ty prefaby. A jelikož máme dva typy aut, ale můžeme třeba v budoucnu to chtít rozšířit na několik typů aut, tak si vytvoříme na to pole. Napíšeme public game object jako pole a nazveme to cars. Takže to máme autíčka. Potom další věc je, že ty autíčka nechceme vytvářet pořád na jedné té xové ose, jo? Jedné té se stejným xem. Potřebujeme to nějak rozházet, no ale nechceme zase, aby se nám objevil tady někde, jo? Takže musíme dát nějaký, dejme tomu limit, já nevím, 1,5 třeba, jo? Takže aby se vytvořil třeba tady někde a třeba tady, jo? Takže 1,5 a minus 1,5, jo? Tak. Takže si vytvoříme public float left x a nastavíme ho by default na minus 1,5 a potom right x a to nastavíme na plus 1,5. A jelikož jsou public, tak se dají měnit. Jo? Takže když se rozhodneme, že to chceme udělat jinak, tak to můžeme potom změnit. Další věc je, že my potřebujeme vlastně někdy nějak customizovat to, jak daleko od sebe na téhleté ose, na Y, budou ty auta. Jo? Protože oni můžou být takhle blízko a podle toho, jak jsou blízko, tak je samozřejmě ta hra obtížnější. Takže na to si uděláme proměnou. To bude public float spawn range. Takže rozsah vlastně. A to teďka dáme 0,5f a uvidíme, jak se to bude chytat. A další věc je, že potřebujeme nějakou takovou temporary proměnou, do které vlastně si budeme načítat ten čas a až uplyne ten čas vlastně v tom spawn range, tak prostě vytvoříme ten objekt a nastavíme ten timer zase na ten spawn range. Protože o tedy nesmíme přijít, ale musíme to nějak odčítávat. Jo? To bude private, to už nepotřebujeme mít public. A ten bude 0. Tak. A teď rovnou se podíváme na ten timer. Jo? Takže jestliže se nám odpočítal ten čas, menší nebo rovno 0, tak vytvoř ten objekt, jinak odečti minus rovná se time delta time. Takže odečti jakoby hodnotu vlastně v tom jednom frameu. Kde mám ten time? Jo, timer.
Tak. Jo, odečti, takže ty tady budeš pořád očítat, až prostě nastane ten čas, tak jdeš sem a tady vytvoříš ten objekt a musíš tady nastavit ten timer na spawn range. Jo? Tak, tohle je celkem jasný. Jo? A teď už se můžeme pustit vlastně do toho samotného vytváření toho objektu. První, co nás zajímá, je budeme to vytvářet na několikrát. První, co potřebujeme, je získat ten vektor s tou pozicí x a s pozicí y. Takže vektor 2 car to spawn position rovná new vector 2 a teďka použijeme metodu, která nám vlastně náhodně rozhodne, kde v tomto rozsahu to bude. Takže vlastně každý z nich bude vytvořený někde trošičku jinde. Jo? Takže to máme random range od toho left x do right x. Takže vlastně v tom rozsahu. A na y to prostě nebudeme řešit, jenom musíme najít jedno přesné místo, kde se bude vytvářet a to vyřešíme tak, že ho dáme sem. Takže to y je třeba bude 9, ale my tam nedáme 9, my tam dáme přímo tady hodnotu y na tomto objektu. Takže když si to rozhodneme změnit, posunout ten objekt, tak se změní i to spawnování. Takže tak to bude transform position y. Tak, to máme tohleto a teď vlastně musíme rozhodnout, který auta se nám budou vytvářet. Říkal jsem, že to máme uložený v tomhletom poli. My budeme náhodně volit jedno z těch aut, který se objeví, aby to působilo co nejvíc jako náhodně. Jo? Takže integer car to spawn index. Index protože my vygenerujeme náhodný číslo. Náhodný index z tohohle pole. U nás máme jenom 2, takže to bude 0 nebo 1. Jo? Tak. Se rovná random, tohle už známe, random range a od 0 do délky toho pole. To je super, protože když náhodou se rozhodneme, že budeme mít další modely a budeme jich mít třeba 5, tak najednou to bude prostě od 0 do 4. Jo? Tak. A dál si vytvoříme už tu instanci, protože už máme všechny věci, které potřebujeme. Takže instantiate a dáme teďka ten objekt, jaký budeme instancovat, to je cars. A jaký je to car? No, to je ten, co jsme si tady náhodně vygenerovali, ten index. Jo? Potom, kde, na jaké pozici? Tu pozici jsme si už tady vytvořili. To jsme si tady generovali, tu xovou a y máme taky. No a teďka zase, jak bude sortovaný. A tam to nechceme nějak měnit, takže to dáme quantity identity, protože tam jsme si to už nastavili vlastně na začátku v tom prefabu. No a to by asi tak mohlo být všechno. Vytvoříme si instanci, takže tady podle timeru, že jo, vytvoříme si tady tu instanci, nastavíme ten timer zase na tu plnou hodnotu, odečítáme, až se sem dostaneme, vytvoří se další. Vypadá to celkem solidně, tak uvidíme, jak to bude vypadat tady. Takže tadyhle máme ty objekty, tady je ten respawn objekt a tady máme ty cars, jo. Budeme tam mít size 2, takže budeme mít 2 objekty a bude to buď policejní auto, teď plním vlastně to pole, který se potom náhodně vybírá z toho, který z nich to bude. A tohle to necháme na těch defaultních hodnotách, to už jsme si promýšleli, když jsme vytvářeli ten skript. Tak já to pustím a uvidíme, jak se to bude tvářit.
jenom jednu věc, tohle bych oddělal asi, protože my prostě budeme všechno jenom generovat. Všechno budeme jenom generovat. Tak, že si to uložíme a jdeme na to. Tak, vytvářej se, vytvářej se, vytvářej se. Co pak je? Proč se nevytváří? Hele, máme tam chybičku, tak se na to podíváme. This variable cars of enemy spawner has not been assigned. Tak se podíváme. Respawn object. Helejte. Jo? Protože já jsem dal ty, který jsem potom vymazal. Tadyhle jsem je měl, ty dva, a ty jsem tady nasadil. Ale já potřebuju sem hodit ty prefaby. Jo? Protože tím, jak jsem je potom smazal, tak mi zmizely i tady ta reference. Ale ty prefaby, ty mazat nebudu, ty tady budu mít pořád, takže tím pádem by už to mělo fungovat. Zkusíme to pustit. Zatím jsme na tom dobře. Ve skriptu zatím vypadá, že žádná chyba není. Helejte, a už se to vytváří. Ježiši, ty jsou teda blízko sebe, vidíte? Ty jsou strašně blízko sebe, to asi nechceme. Takže to trošku upravíme. Spawn range nastavíme třeba na 1,5. Pustíme to. A máme to. Tak jo, tak to je pro dnešek všechno a já vám děkuji.